Tohle je největší z Almar ultralightů. Ten prošel poměrně velkou změnou proti své původní předloze z mikartový rukojeti, která byla tuším užší. Tak dostal tohleto frn. Dostal navíc flipper, tak jako většina modelů. A chromolibdenovou čepel. Hodně se cenově přiblížil v podstatě každému, kdo by se ho chtěl koupit. A je to parádní velký štíhlej Ultra EDC. On to má i v názvu, ten Ultralight. Dlouhá hřeznobodná čepel. A frn dává úžasnou lehkost. Má hladoučkej chod. Je vyvložkovaný. Lenders jsou na obou stranách vnitřku střenek. No, to logo se povedlo, to je hezký. Jsou tady vlastně třikrát to logo. Kombinace bílý, černý, červený. U aut je to symbol rychlosti většinou, jakmile se přidá někam červená. V tomto menším množství, tak to znamená nějakou rychlost, nějaké vylepšení. To člověk automaticky přiřazuje pak i těm nožů. Taková asociace vzdálená, ale funkční. Pravdu pěkný, velký, lehoučký EDCčko. Dělají se i v titániu, ty jsou trošku dražší a mají čepele z D2. Brzy si představíme.